sněžná, pak se rozjel, zahoukám, příroda byla něžná. Houkám do kopců, co dlouhý roky znám, spadaný listí, kolem sebe nevnímám. A tak jdu dál a do čela krempu klobouku dám a mířím tam, kde místa starých kempů znám. A holí větve stromů, prý se zima chystá, usednout našim ohňům, ale tu s Bohem dát, už fouká ze všech strání, je čas na kabát. A tak jdu dál a do čela krempu klobouku dám a mířím tam, kde místa starých kempů znám. Můj pozdrav těm, co nejdou, pak se zvolna ztrácí, stejně jak má touha na kytaru hrát, tu píseň o toulání a pod hvězdama spát. A tak jdu dál a do čela krempu klobouku dám a mířím tam, kde místa starý. Ještě jeden, tak my zahrajeme ještě aspoň dvě a on tam jeden třeba padne. Ono totiž asi budeme končit téměř zároveň s tím přenosem, takže se nebude prodlužovat na jedný či na druhý straně, myslím tím tamhle anebo tady na pódiu. Píseň je od Bédi Šedivky, jmenuje se Místo činu a je to o všech bláznech, jako jsme my, jako jste vy, kteří občas někam zajdou, zahrajou, si zaspívají a mají na svět zdravý názor. No sorry, hodně jsi hodně, víš? Tak tady jsou ti správní frajeři, říkám si, jak lezu do dveří. Nocí tepe svink, zvenky dělají cink, a kdo má spola výdrž, vola dá si tvrdší drink. Hej vrchni, nechci vidět kofolu, po ní nezní songy rivolů. Řekne ti internet, že fernet léčí hned, a když ne hned, tak jistě za pár let. Řekne ti internet, že fernet léčí hned, a když ne hned, tak jistě za pár let. Tak tady je ta správná sestava, ve čtvrtek tu léta se dává. Jak zdá se umě žít, trochu zpívat, hodně pít, a na triky politiky je stejný názor mít. Tady se čas nikdy nevleče, každý vandr se tu upeče. Nás báníček má rád, je to náš kamarád, až k němu přijde, bude s náma hrát. Nás báníček má rád, je to náš kamarád, až k němu přijde, bude s náma hrát. A kdybys někdy kolem večer šel, a dělej, jak bys pro nic neslyšel, pak zpátečku
trošku tam hoď, na špacír se psem choď, a kdo má hrát za tva vládu, uvidí tvá choď. Jo, to klasik řek a šelnet na fernet. Béďa Šenivka a Vašek Rajniš. Další píseň je, ano, teď jste si krásně procvičili tleskání, tak další píseň je tleskací. Kdyby Kája a Renda si chtěli zatleskat za námi na pódium, tak Jarda taky s tam blbě tlemí, může rychle přiskočit. Honem, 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 potřebujeme každou tleskající ruku. A my vás poprosíme pakli, že budete tleskat s námi v publiku, tleskejte toho, co tleskají zde přítomní ostatní, to znamená my, jinak v tom bude trošku hokej. Píseň se jmenuje Mlčíš. Je v tom právě hokej. Je to hokej. Je v tom hokej. Mlčíš, jak svinka v písku uložená, mlčíš, jak rybka brzo utržená, mlčíš, jak ryba, která ústa nemá, mlčíš. A jak bys byla nemá, mlčíš, jak dým stoupající z páru, mlčíš, jak loďka v Hradci na obalu, mlčíš, jak voda, co se mění v páru, mlčíš. A jako život stáru, mlčíš, a takže zbytečný jsou slova, mlčíš, tak jako když se někdo schová, mlčíš, tak jako moudrá sova, mlčíš. Taky za nás opat já dám, všem, kteří mě zatleskali. Ne, je to takový sobecký, uznávám, ale tak ta píseň byla původně motivovaná k tomu, ale nějak se mi to tam hodila. Teď ta další píseň, protože před náma hrála taková country bluegrassová kapela, nechci se jí dotknout, ale bylo to takový country bluegrassek, po nás přijde sakra pes, což je bluegrass. My nemáme žádnou bluegrassovou písničku, ale jednu jsme si od kapely Blanket vypučili. Je to píseň Petra Kuse, která se jmenuje První půjdu dál. Já doufám, chvíle, že záhy přijde, přijde, doufám přízeň tvou, to já neváhám, jen prosím dál, kež potřeš bránu svou. Já doufám, chvíle, že záhy přijde, přijde, doufám přízeň tvou, to já neváhám, jen prosím dál, kež potřeš bránu svou. Já jsem jeden z králů, já jsem rodem král, to já mám právo mít. Kdo tu první půjde dál. Já doufám, chvíle, že záhy přijde, přijde, doufám přízeň tvou, tu já neváhám, jen prosím dál, kež otevřeš bránu svou. Já věřím na klíč kráji, který uviděl jsem kránu snách, že dávno má být první, kdo
bude smít ve tvůj prám. Já doufám chvíle, že záhy přijde, přijde doufám přízeň tvou. To já neváhám, jen prosím dál, kéž otevřeš bránu svou. Je marný bez tu hádku, kdo z vás dvou dřív tu stál. To je hvězdy výroj stříbrný, kdo tu první půjde dál. Doufám chvíle, že záhy přijde, přijde, doufám přízeň tvou. To já neváhám, jen prosím dál, kéž otevřeš bránu svou. Já mám jen činu a hlad a přání, abych svým dětem na jízd dal. V tom se otvírá brána a pravý hlas, pojď první, půjdeš tam. Já doufám chvíle, že záhy přijde, přijde, doufám přízeň tvou. To já neváhám, prosím dál, kéž otevřeš bránu svou. Vašek, Petr, Petra a já. Zbývá nám už jenom poslední píseň a píseň se jmenuje poslední. Píseň se jmenuje Don Kichot. Takže můžete klidně na pódium, pojďte to tady trošku rozpohybovat. Je to takový svižný písňový počin autorky Petky Gutové a ona vám ji i sama zaspívá. Thank you.
Děkujeme, Peťo, odevzdej mandolínu a běž si ho oprout, oni tě nechytilo. Běž si ho oprout. Takže to byl Pete, Jirka Žavou-Nalina, Vašek Rejniš, Peťka Gutová skákající, Petr Křema Horboj, ten co jediný, nespívá Paž nás je zakázán a já, Luigi Haberda. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj. Bounty, děkujem moc krát. Máš fundamenty? Předávej, no, ty předáváš. Já mluvím, ty předáváš. Přátelé, já se dívám, je to krásný. Já to ukážu divákům, půjč mi jednu, já to jdu ukázat, ať je to pěkný, já ho pak nevrátím, ani. Já se s tím nevrátím, pojďte se podívat, jak je to krásný. Pojď to, máš to daleko dost, jako jo? Je se i zvím ksicht, to je ono krásný, tak. Aspoň je to konečně pěkný. Romane, že? Co na to říkáš? Taky máš? A koštoval jsi už pevnitř? Ty řídíš, že? Dívejte se, jak tohle se nechalo pěkně vyrobit v dalekých zemích. Číně tuším. A nechali tam udělat chlapci takový krásný nápis. A takhle to pěkně dostávají ti muzikanti. A každý má, prosím vás, svoju. To je jak ti hokejisti na tým mistrovství světa, když dostanou tu medailu, tak mají každé svoju. A chlapci, muzikanti a děvčata dostávají každé svou tady takovouhle záležitost. Mě by jenom zajímalo, Libore, kdo to vymyslel. Přišel Jarda Tólu. Na to přišel Jarda Tólu, že? Jardo, jsi prostě dobré. Zjistili jsme, že jsi na to přišel ty, nechal jsi to v daleké Číně vyrobit a až... Až sem to přišlo, no. To je takový dárek, taková pomátka. Já nevím, popsal jsi to, co tam je? Co tam není, jsem neříkal, to jsem nechal na tobě. Ty jsi tam popsal jenom to, co tam je. Já jsem popsal to, co jak to vypadá. Zevenku, ale zevnitř jsem to nepopisoval. Tvar kytary. A to jsem neříkal, to viděli. To nemůžou tamhle vzadu vidět, ne? Oni nebudou přidávat to. No určitě ne, už zvuka se stavuje, tak nebudou, no. Jelikož jsme festivaloví, přátelé, musíte si počkat na jam. A oni pak zajamujou s náma, protože jedou autobusem s vama, že? No, tak to je dobrý. Takže oni hned tak nepojedou, no, nebojte. Děcka, je to v pořádku, naprosto. My dodržujeme festivalové harmonogram. Zvukaři a pódiový technici jsou neúprostní a drtíme to přesně na vteřiny, tak jak to naše reprezentace, která sice dala 9 gólů, ale vyhrála jenom 7-3. Tak popiš vnitřek. Vnitřek, tady to tohle, co dáváme každé kapele, kromě dětí samozřejmě, která byla první kapela, tak v tom je dar od našeho sponzora a je v tom medovina. Ty, a tak to by mě zajímalo, dostanu taky? Ne. Aha. A moje žena dostane? To si ještě rozmyslím. Aha. Blanko, usměl se na něho pěkně. No, vidíš, usmála se. Dostane? Dostane. Dobře, tak to je v pořádku samozřejmě, Jarda. Jsiš to politik, diplomat. Jarda Tól, prosím vás, je to jeho děcko. Ta kytara vymyslel to zase jenom on. Ješikom. Zatleskejte mu zase. Vždycky, když řeknu Jarda Tól, máte tleskat. To už je nacvičený toto, ne? Ale samozřejmě, není to samozřejmě jenom moje všechno. My tady máme celý náš realizační tým a který jsme samozřejmě pracujeme na tom rok, jo? Já to nebudu vykládat, nebudu to i rozebírat, protože nevím, jestli to někoho zajímá. Ale samozřejmě ten náš hlavní takový realizační tým se skládá z nějakých 7-8 lidí. Já bych na nikoho nezapomněl, tak budu jmenovat všechny. Samozřejmě rodina Zoubková, jakože Iveta Zoubková, Milan Zoubek, Libor Viklický, Karel Hrdina, Roman Milleru, jestli tady někde je, taky samozřejmě. Ano. Potom ještě Luboš. Luboš tamhle schovaný je. Luboš Bejru samozřejmě, ale vy ho tady všichni znáte. Na koho jsem ještě samozřejmě zapomněl. Radek. Radek, kde je Radek? Radku, jsi tady někde? Radek Pajchl, kde je Radek? Tak ten taky samozřejmě je v našem týmu a samozřejmě i
Eda Lisoňku, který tady má na starosti ten catering, jo, takže prosím vás, kdybyste chtěli něco dobrýho, tak tamhle v tom stánku Eda vám tam připraví hrozný dobroty, jo? A nechci zapomenout na ten náš stánek s těma tričkama, jo? Tak prosím vás, kdybyste chtěli festivalové tričko originální, protože to nemá, jich není 50 tisíc nebo 100 tisíc jako z Číny. To je každý jiný, jo, prosím vás. A ještě to můžete mít na zakázku, udělají vpředu nebo vzadu a různé barvy, takže nezapomeňte stánek vedle vstupního. A to je asi tak všechno, nebo co? Je to naprosto neuvěřitelné, jak ty to nosíš prostě všechno v hlavě, ale to je tím, že seš úplně u všeho. A prostě v té hlavě to nijak ani není možný mět. Prosím vás, všimněte si, že Jarda má i originální kšiltovku. Má originální kšiltovku s nápisem Asi tak. Já bych to dal v obráceně, bych dal festival Asi tak. To předělá to teďka, já to předělám, ať to máš zase na druhou půlku festivalu jinak, jako jo. Víš co, to je potřeba měnit, abys byl nepostižitelné, nepolapitelné. Mimochodem, přátelé, co budete dělat zítra večer? Dobrý je to. Jarda to, prosím vás, to je... No konečně jste to pochopili, tak ano, výborně. Jaroušku, ty jsi mě vzal tu, skrýmičku vzal, no tak nic dobrý, já jsem čekal, že ho nenápadně stopím a zase mě to nevyšlo. Dobře, je to v pořádku, dáme ju zpátky, Jarda ju stopil. Tak, chystá se kapela, která je zajímavá už jenom tím svým názvem. To jsou kluci, kteří hrají bluegrass, je to tak? Můžu říct ten vtip teď? Hoši, prosím vás, kapelo, bluegrassová, sakrapse. Sakrapse, jsem řekl dobře? Sakrapse, teď se neuražte, je to o vás, jo? Víte, co je prosím vás horšího, než když kapela špatně...